pleasure of my team and myself to show you that Avia is not only on the go, that Avia is ready. Ready to continue into the next year and the next 2 years and the next 20 and 50 years. Je mi ctí vás upozornit, že Avia jako firma jde kupředu a půjde kupředu další rok, dalších 5 let a dalších 10 let. Jsme na nejlepší cestě k zářným zítřkům. Not only with trucks, you may have seen there's a bus, which is a new product for Avia, a completely new product, and with different designs. You can see on all these trucks here today. And my team is happy to welcome you, to host you today, and wish you to have a nice day and to carry this message out of this company when you go home today, that Avia is here, Avia will be here, and Avia will continue to grow. Takže vy tady dnes vidíte nejenom ty nákladní vozy, ale vidíte zde například i zcela nový autobus, který produkujeme. A z toho je samozřejmě patrné, že ta Avia skutečně něco dělá a že zde bude nejen dnes a zítra, ale bude zde i za 10 let a bude pokračovat ve svém úsilí a úspěšné práci. So let me close with a warm welcome again for all guests here from Prague, Czech Republic. I know we have guests from the United States, from Russia, from Poland, from Algeria, from Germany, from the UK, from Ireland. I could continue now for a longer time. We have many guests. All of you, warm welcome. Have a nice day here and let's have a great day with this beautiful weather, for which I say thank you very much. Dovolte mi opět uvítat všechny představitele z mnoha zemí, jako je Velká Británie, Spojené státy, Irsko, Indie, Rusko a mohli bychom takto pokračovat. Ale zakončíme tím, že si vychutnáme náš společný čas v krásném počasí dnešního dne a oslavíme toto skvělé výročí. Děkuji. Děkuji. I know this word. Thank you very much for translating. Thanks a lot. Děkuju pěkně. Dámy a pánové, právě odchází výkonný ředitel Avia Ashok Leyland Markus Paulus. Děkuju moc za tohle slavnostní otevření a mohli jste sledovat přímo na jevišti instrukci, která mi byla našeptávána personálním ředitelem panem Vítem Šuprtem a ten ví nejlépe, jak tedy vás ochránit před tou zkázou, která se chystá, tak to samozřejmě myslím úplně čistě obrazně, a právě naopak bude se na co dívat, ale abyste všichni byli v bezpečí, bude třeba na tu exibici natáhnout tady takovou pásku, řetěz to bude doslova a do písmene, tak aby vy jste byli za řetězem a to znamená v bezpečí.